Dneska je 28. května, pondělí. A my s Kačenkou teda jedeme dneska na výlet. Chceme jít do Francie, do Štrasburku, na katedrálu. A vezmeme vás teda sebou. Terinku odvedeme nejdřív do školičky. A musíme jít zpátky, abychom ji zase stihli vyzvednout. Takže to znamená do 14:30. Tak, měli bychom jet spolu s Taťánou a se Světlánou, takže samozřejmě musíme vyzvednout, sraz s nima máme v 9:10 a nyní je 8:10, takže hodinku čas, mezi tím pojedeme ještě domů zabalit věci. Tereska už je oblečená, jak vidíte má už i potičky, je hrozně vedro, obě dvě tady leží jako lazaři. A jinak já vám ukážu balkon. Já už jsem prádla teda sklidila a tady máme 30 stupňů Celsia, takže, a to je ráno, přátelé. Tak. Máma, jdeme chovat, pojď. Máma. Jdeme. Já jsem opečená houska. Opečená houska. A když se ty oči přikryjí, co nebudete sršen. Včera tady zase letěl jeden macek. Doma. Takže moji milí, jsme doma a jdeme na to, připravíme svačinu. Nebudeme si toho sebou brát moc, ale nejdřív se podíváme, co vůbec máme. Chceš nuggety sebou? Jo, nuggety! Takže pár nuggety, nebo si je můžeš sníst teďka? Já se s tím ptám. Jo, takže nuggety vezmeme, ale nebudou tak dobrý, protože to se nedá ohřát, budeš to mít, co? Tak si je sním hned. Hned by možná bylo lepší, tak si je sníš hned. Jabko. Protože máme půl hodiny čas, než to máme bejt. Tak, Kačenka se nasnídá, jak vidíte, nuggetky, dobrou chuť. A já tady zatím mám teda vysnídané jídlo a připravím chleby. Samozřejmě. Chleba máme v chlebníku. Taky už moc není, musíme koupit. Takže Kačenka se namaže Niveou. A já zatím zabalím věci do tašky, takže jak říkám, svačina. Tady máme jenom ovoce, mrkev a okurky. A v druhé krabičce máme dva chleby se salámem teda a jablko. Ještě mám jedno jablko s sebou do tašky zvlášť, to už se nevešlo. OK. Tak a pití, jo, musíme nějak vzít ještě, viď? Tak ještě pověsíme prádlo a vyrážíme. Takže přátelé, prádlo máme pověšený. Zuby máme vyčištěný. Zuby máme vyčištěný, jak volá Kačka. A vyrážíme. Ano. Takže přátelé, jsme se domluvili, že pojedeme jenom jedním autem. A to sice Světlány. Ta má takovýhle auto. Na něm to je za značku. Vše Martin zas. Mazda. Mazda. Bo to je to. Takže. Mazda film. Pět. Takže auto zaparkovala Světlána tady na parkovišti přímo na vlakovém nádraží. A jdeme teďka teda směrem tramvaj. Kam teda nastoupíme? Vůbec nevím, kolik jsou lístek, to bych vám ještě potom řekla. Jak to tady je? Já ani se tady v těch tramvajích teda nevyznám, ještě jsem nikdy nejela. Kačenka už teda jela. Ale katedrála! Vidíš jí, Kači? Oh. To jsi so rizik. A tam nahoře, kači budeme. Dort oben wir müssen gehen. Hier. Gehen wir da ganz nach oben. Ja, jetzt? Aber zuerst wir gehen zu Schiff, ja? Schauen. Schiff fahren. Fahren. Schiff Nejdřív se budeme podívat.
podívat na vodu, na lodičky a potom teda na katedrálu. Nejdřív dovnitř a pak nahoru. Takže tady si koupíme lístky. Je ten automat. Mama, a to dá mi ten jeden kusík zlata blíž na těch tří. Kde? Kde? Karty, siš, kam? Musím mít karty, co? Vídeo karty, varuji Takže jsme si koupili teda lístky na loďky. Ta jízda jedna trvá 75 minut, myslím, jestli to dobře pamatuju. A... Siš, kam máš on 27 hodin vek. Jo, a... Platili jsme teda 20 euro, asi 70 centů, teď nevím přesně. To se potom všechno upřesní. A teďka tady jdeme na tu katedrálu. Nejdříve se půjdeme podívat pravděpodobně nahoru a pak do kostela dolů, aby jsme prostě časově dobře stíhali. Já hier musím vykaufen ticket. Tak tady si koupíme tiket. Já vím, že to nebylo moc drahý, jako. Ich weiß, dass war nicht so viel zu je. Diese Ticket ist kostet nicht viel. Takže přátelé, už stoupáme vzhůru na katedrálu. Je tady úplná tma, točící schody a vstupní stál teda 8 euro, 5 pro mne a 3 eura pro kačku. A je to paráda. A tady máme teda výhled. Oh. A wo ist Katharina? Die ist schon oben. Boah. Nicht so schnell, Katharina. Tak, a jsme na balkóně. Tady máme nějaký Aussicht. Vyhlídku. Oh. Moje milí. První balkon je za náma, stoupáme na druhého patra, katedrály. Schody se točí a točí. Světlána funí za mnou. Tatiana funí přede mnou. Kačeka není to vepředu, tak gazelo. A za chvilku tam budeme. No bys je. Mně se točí hlava. Asi mám vzdu. Už jsem ji našla, kačka, už je tady nahoře. Máme energii? Tady je. Mám je prostě zdrhlo. Mami, tady je nějaké dveře. Nějaké dveře jsou tam. Takže je asi otevřeme, ne? Bitte schließen Sie die Tür, danke. Ja? Tak jetzt wir müssen geradeaus und dann sehen wir mehr. Ja, aber ich bin auch fertig. Mein Kopf, weißt du. Tak, jsme tady. Nějaká místnost. Hier war vorher, tady byla předtím kniha návštěv. To už tady není. Bůh bez uchu, Bůh, weißt du. Katharina, Tatjana, hier machen wir Foto, ja? Das ist schön Aussicht, oder? Ja, das sind 400 Häuser. Ja, das ist so schön. Das ist wirklich schön. Oh, ja. Tady máte město jako na dlaně. Takže přátelé, jsem nahoře. Jsem to zdolovat. Uděláme s Kačenkou rovnou svačinku. Kačenka se napije tady ve stínu nahoře mezi oblaky. A
z Krasburské katedrály. To je super. A Čenka si sní svůj preclík, který jsme koupili teda ještě v Kélu na nádraží. No a za chvilku půjdeme. Ve 13.30 nám jede loď. Ta cesta tou lodičkou nebo tou lodí bude trvat přes hodinu, asi 75 minut. Takže budu se zavolat domů Jankovi, aby vzali tresku, protože to nestihli. No a ještě určitě budeme natáčet, takže... Takže jdeme na to, jdeme po schodech dolů teda. Takže jako samozřejmě první kačenka tam teda jako běží už. A my tady teda jsme tady v té poslední místnosti. Jak je tady takový ten hák tady nahoře, který unese 1500 kilo, nevím teda k čemu to tam je, ale jako je to asi něco důležitýho. Ale tohle to je jako cesta. Na věčnou cestu tady jako. Ale tohle to je teda krásný, přátelé, podívejte na to. Já? Co vás sagst du? Světlana? Bist du oben oder unten? Ich sage nix. Tak, jak říkám, prostě cesta dolů. Jako není náročná, namáhavá na svaly, ale jako... Je teda velice gefährlich, jako nebezpečná. Musíte být opatrní, protože pro ty zákruty, to bogánský, je jako fakt něco. Nein, sie sind schon etwa unter. Katarina! Langsam! Jana auch. Aber wir sind immer ein bisschen hoch, siehst du? Takže přátelé, právě mě pustila nějaká paní s pánem, abych jako běžela za těma dvouma dětma, že už jsou určitě úplně dole teda. Oni jsou prostě strašní. Kde to zase jsou? Tohle to není normální. Langsam, langsam, jo? Už mě pustila paní a pomalu, ať si nezlomíte nohu, nebo nebudete moc na lodičky a na karusel. A konečně venku. Endlich. Warum beide Mädels zusammen? Tady je kasa, tady si koupím lístky. Takže přátelé, už se to točí, už to jede, už to hvízdá. Bude to nádherná jízda. Já jsem koupila teda za 10 euro 6 jízd, takže jako každá holčička může 3x, takže si to užijou. Ano, takže vidíte, co si vybrali holky. Samozřejmě točící kuče, ale ona je fakt dobrá, když tak jdete více, až nespadnete. Mám už je tři. Já, no ty lidi, to jsi super. Hosti! Das ist aber cool! Tak přátelé, tady vidíte ten cuk, ten vláček, to tady jezdí. A kolo to už taky pojede. Tak, jedeme. Fahren wir los! Es beginnt noch mal. Ah, jo! Ah, jo! No. Tak a máme tady třetí jízdu. Třetí a poslední. Kam vás holky půjdou? A kačka vybrala žirafu. Oh. Kam? No. Elefant, beso. Takže kačenka ne je žiraf, ale elefant. Ale elefant je teda noblesní. Ten je noblesní, viď? Skutky. Später.
přátelé, spoustu drobností a krásných věcí. Ale Katarína, to je hezký, koukej. Ale to se za aukšem. No, tak to jako ne teda. To jako ne, ne. Přátelé, jsme na toaletách. Je to tady fakt jako pěkný, musím říct. Ale jako hledali jsme ty toalety asi 100 let, tak jako. Je to teda cukrárna, nahoře restaurace, kuchyně, všechno možný, taky labirint teda. Je to tady fakt jako pěkný. Das ist auch für kleine Kinder, siehst du? Hallo. Und du? Hallo. Ja. Ano. A jetzt? Trocken, so. Es ist laut. Ja, ich weiß nicht wie. Mach hier und hier. Ich weiß nicht wie. Ihr müsst runter. Stimmt. Was sagst du? Ja. Ich hatte die Ohren zu. Takže hotovo a jdeme teda na zmrzlinku. Mama. Mama ist noch drin, musím dir velice pár. Mama, sie muss groß machen. No. Mama, Imo, jak jste? Světla na kom? Oh, da ist ein Seil. Das ist Seil, ne? No, tak gehen wir unten schon langsam, ja? Komm. Ganz nach unten. Halt, das ist diese. Das sind unsere Treppe, das sind unsere Schuhe. Siehst du? Ja. Ja. Also hier fängt das Seil. Das ist Keller. Und jetzt wir gehen. Und dann. A to je sleva z 15 000. Tak Kačenka si vzala jahodovou a vanilkovou a já jsem si vzala kávu a karamela. Mami, koukaj, to je hezký klobouk. To můžu se líbí víc. A u tady nebude? No, zkus. Počkej, jakhle? Ale Katarína, to je hezký. Co? Nenecháš se malovat? Přátelé, je tady akorát nějaký pouliční malíř, kreslíř, který tady maluje nádherný portréty týma pastelama. Tak jsme se rozhodli s Kačenkou, že se necháme taky vymalovat tady. A pak se dáme do pracovny, až budeme mít pracovnu.